Vítám vás u dalšího videa, který se týká Friedricha Nietzscheho a jeho filozofie. Probíráme tuto knihu a probíráme jednotlivé verše. A vždycky to nějakým způsobem rozebírám, komentuju. A chtěl bych tentokrát jít, myslím, že na číslo 14. Ne, 7. Je to ještě lepší. Jak? Je člověk pouze přehmatem Boha? Či je Bůh jen přehmatem člověka? Tahle ta myšlenka je vlastně velice podstatná pro takový ten Feuerbachovský projev filozofie, který začal tvrdit to ne, že Bůh soudí lidstvo a vytvořil člověka, ale člověk se vytvořil svý božstva a soudí sám sebe vlastně skrze takové imaginární náboženství. Tenhle ten děsivý pohled, ať už se o něm každý myslí cokoliv, byl nutný v té době, protože to bylo něco nevídaného, něco nemyslitelného. A je to vlastně dobrá otázka. Ne je to, že by to musel být přehmat, pravděpodobně to mělo nějaký smysl, ale umíte si představit, jaký by to mělo důsledek, kdyby si lidé nemohli představit i Boha, nemohli by si představit ničeho vyššího, než jsou oni, měli by prostě jenom takovou tu svoji představu. Já myslím, že to je definice zvířat třeba. Že si jakoby nedokážou představit nad sebe něco vyššího, ale člověk dokáže. A proto si myslím, že v tomhletom ohledu, ačkoliv Nietzsche se do toho strefuje, tak vlastně sám dobře ví, že ta představa toho Boha, jak říká předtím v tom verši filozofie zvířetem i Bohem, tak ta představa toho Boha není úplně nesmyslná a zbytečná.